Dobrý den, vážení diváci televize Cesty k sobě. Vítám vás a zároveň tady vítám u nás ve studiu Evu Večernici Vyšínskou, která k nám přijela z Hamru Uhlinska, říkám ano, to správně. Správně. A zabývá se takovou zajímavou disciplínou, kterou je mimo jiné z těch několika disciplín, které dělá, tak je odvádění duší. Vedle toho vykládá karty, pracuje s kyvadlem, dělá automatickou kresbu. A teď se vydala na takovou novou cestu, kdy se zajímáš nebo studuješ homeopatii. Ano. To je taková dnes populární disciplína, zejména z té oficiální části našeho zdravotnictví. A děláš další terapeutické věci, včetně diagnostiky. Řekl jsem to správně, nebo jsem na něco zapomněl? Ne, určitě ne. To stačí. Tak, a já mám tady s Evou takovou jednu osobní zkušenost, která se mi stala před lety. A možná bychom tím začali, když jsme začali tedy odváděním duší a ono to s tím má spojitost, tak před lety mě zajímalo, jestli se dá spojit třeba s mojí zemřelou babičkou, která dneska má shodou okolností svátek, nebo prababičkou, které zemřely obě dvě shodou okolností v léčebně dlouhodobě nemocných v Chrudimi. A tak jsme se tam s Evou vypravili a ty si, Evi, jestli si pamatuješ, normálně, když jsme se přiblížili k té budově, zavřela si oči a najednou se na ně napojila a začala si, nebo fungovala si jako médium a mluvila si ke mně. A ten rozhovor na mě udělal velký dojem, protože to bylo tak, jako když jsme se včera s těma babičkama rozloučili, tak tam, kde jsme skončili, tak jsme na ten rozhovor navázali. Jak ty jsi vůbec se dostala tyhle záležitosti odvádění duší, kdy jsi přišla na to, že komunikuješ s dušemi? Já ještě kromě toho, než budu o tom povídat, tak cítím, že jsou tady s námi. Vždycky to cítím přes svoje lopatky. Ano. Takže jsme si tím asi i přivolali. Mm-hmm. Nicméně dneska už je to o tom, že se sem můžou přijít podívat kdykoliv, aniž by tady zůstali jakoby viset mezi dvěma světy. K tomuhle tomu to bylo tehdy, když mi zemřel otec. A já už teda jakoby od malinka vídala jsem jakoby duše, jako vidím jakoby teďka tebe. Mm-hmm. Ale vzhledem k tomu, že k tomu tatínkovi jsem měla opravdu blízko, je tam ten cit, tak asi týden potom, co on zemřel, tak jsem ulíhala ke spánku a otevřely se dveře a já jsem tam viděla jeho hlavu. A samozřejmě, že jsem se vyděsila, tak jsem se prostě přikryla peřinou. A pomalinku, když jsem ji pak sundávala, tak ta hlava mýho táty byla u mě. A já jsem prostě zakřičela. A myslela jsem si, že buď se mi to zdá, i když jsem byla vzhůru, ale ten strach takovej z té blízké osoby, ale on mi řekl, abych se nebála toho, že mi přišel prostě říct, že je v pořádku a že mu je prostě už dobře. Ale já jsem si to v sobě zablokovala. Já jsem to nechtěla vnímat prostě tímhle tím způsobem. Ano. Ale samozřejmě, co je daný, to se vrátí, takže mě se tohleto jakoby znova přihodilo později, po pár letech. A sice jsem je nevnímala už tak jakoby tebe, ale trošku v mlze. Mm-hmm. A zjistila jsem, že oni mi chtějí něco říct a ono se to opakovalo. V mých snech, když zazvonil zvonek, vždycky jsem šla jakoby otevřít a tam stály zástupy těch duší, mimo jiné má teta, která vlastně chtěla mi, abych sdělila něco jakoby své dceři. Já říkám, proč chodíte jakoby za mnou? A oni, no a za kým máme chodit, když nás nikdo jiný nevnímá? Takže pak jsem to musela přijmout. A je to můj úkol a nejenom, že je odvádím, ale snažím se i těm lidem říct, co oni vlastně si nedořekli. Ty o tom píšeš u nás v časopise Ve hvězdách a tam mě třeba překvapil jeden příběh, kdy jsi psala o tom, že jsi jela z Bratislavy do Brna po dálnici v noci a najednou vlastně v místě, kde zemřela dvojice mladých lidí, tě oslovili ty duše těch zemřelých. To musí být až strašidelný. No, popravdě, vždycky, když jedu a po cestě jsou nějaký pomníčky a ty duše tam zůstaly, protože oni nevědí ani pomalu, že jsou třeba mrtví, chtějí si někoho dovolat, tak je to opravdu děsivý, protože když já jakoby jedu dál, ano, taky mám v autě. Musím okamžitě zastavit. No, je to tak naléhavý, že prostě musím odvést je na místě. Mm-hmm. To znamená, že oni tě žádají o to, aby si je odvedla? Žádají. Žádají a
A tohle bylo hodně silný, protože ty lidi najednou, když měli prostě radost před sebou, ta žena navíc byla těhotná, tak se stala tahle ta věc. Vymřeli vlastně na místě spolu. No. A kde vlastně ty duše uvíznou? Jsou v nějakým meziprostoru v astrálu? Oni nesmějí. Mohla bys nám to trošku popsat, jak to funguje? Já dám příklad zrovna třeba tady s tou autonehodou, tak oni vlastně zůstanou kolem jakoby toho auta. Oni nemůžou jít nikam dál. Oni tam vlastně zhruba tak ty dva dny, než ta jakoby duše má dva dny na to, aby se jakoby rozloučila ano. s těmi jakoby blízkými. Ale když se stane něco takového opravdu jakoby nečekaného, tak oni zůstanou buď to v autě, nebo tak metr dva maximálně od toho auta. A když propásnou takovou tu nějakou, bych to přirovnala, nějaký světelný záři, která je prostě přenese tam nahoru, a oni mají pocit, že prostě nezemřeli, že pořád žijou, tak najednou se to zavře a oni jsou tam. A zůstanou tam prostě do té doby, dokavať nepřijde prostě někdo, kdo buď jim dá nějaké odpuštění, jakoby rodina, která se s tím nesmíří, nebo my prostě. A ty na to máš takový zvláštní rituál, nebo i pomůcky používáš těm záležitostem? No, ten rituál. To je hodně zajímavý. Já mám ráda, když ty lidi se toho zúčastní se mnou, aby cítili prostě přes to svoje tělo, že ta jejich duše odchází a ono jim to navodí taky ten klid, že k tomu mohli jakoby přispět. Takže trošku použijem něco z takové té magie. Ano. Možná jakoby té pohádkový, možná bych řekla, že se udělá takový to kolo kolem nás, protože když je otevřená brána, tak samozřejmě může přijít kdokoliv. Jo? A povídám, přečtu něco z Bible. Ano. Děláme nějaký očistný rituál, zapálíme svíčku, poprosíme anděla, aby se kolem nás jakoby rozestavili a řekne jim, ať se ničeho prostě nebojí, že jdou zpátky domů. A přes ty ruce opravdu cítíme takové uvolnění, brnění, teplo, a kdy se dostane ten pocit, že prostě jdou nahoru a pak už jsou doma. Já jsem to sám teda s tebou jednou zažil. Pamatuju si na to velice dobře a byl to velice krásný pocit, kdy jsme vlastně ty babičky vyvedli a jestli si na to dobře vzpomínáš, jo, tak tehdy drobně pršelo. A tam ještě a někdo přišel. Tam ještě jsme cítili oba, že tam ještě proklouzla jedna dušička s nima, protože tam těch duší bylo, jsme hádali několik stovek, jo, za tu dobu v tom zařízení, ale taky, co nás překvapilo, milé, byl, že se nám tam zjevil anděl na tam nebi. Nahoře, na nebi. No. Takový znamení, že jsme to udělali správně. A přišlo mi to, že to bylo správně i pro tu léčebnu, kdy se očistila. No a co pro to lidi třeba můžou udělat, aby si tě objednali vlastně na tyhle ty služby, nebo co je k tomu vede? Oni určitě se s tím nějakým způsobem potýkají v těch místech, kde bydlí nebo žijí. Ono to je takový specifický. Jsou samozřejmě lidi, kteří chtějí ještě, aby si jim něco neskazuje, prostě rodina. Někdo to má tak, že prostě chce, abych já zase předala ten vzkaz nahoru, to samozřejmě taky lze. A nebo to jsou prostě i zařízení, kromě té LDNky, nemocnice nebo hrady, kde v uvozovkách jakoby straší. Takže tam jdeme a jdeme vlastně, jenomže někdy se stane, jako bylo třeba tady zrovna u Chrudimy, když jsme u ní, někde u Chrasti, v nějaké vesnici, je statek, kde se absolutně ničemu nedařilo. A tam ta energie byla opravdu ošklivá, protože tam lítaly i talíře a nestačil na to ani kněz. Takže když jsem tam přijela já i se svojí maminkou s malým, bylo léto, seděli dole a já jsem šla nahoru. Až na půdu, kde vlastně se objezil ten pán toho statku, tak jsem postupovala stejným jakoby stylem, jenomže se stala ta věc, že se mi úplně skroutily prsty na nohou, ale úplně takhle, kde byla taková křeč a měla jsem pocit, jako když mě to vyhazuje z toho kruhu, což se teda stalo, ale já jsem o tom nevěděla.
až potom naléhavě jsem zaslechla, jako stůjte. A já stála před takovým okýnkem, kudy se hází seno. Mm-hmm. Ještě krok a ta energie byla opravdu taková, ten člověk byl majetnický i potom, když zemřel. A nechtěl prostě, aby tam někdo byl. Takže se ten rituál dělal třikrát s tím, aby se tomu člověku vysvětlilo, že vlastně už patří tam nahoru. Takže ta duše se z toho uprala, jako bylo to území. Doslova. Není to někdy legrace. Mm-hmm. A já vím, že ty sama máš takovou zálibu v tom navštěvovat starý zámky, hrady, no, a tato, nebo i zříceniny hradní. Mm-hmm. A tam taky narážíš na takovýhle ty osudy těch duší a píšeš o tom. Mm-hmm. Tak máš třeba takový nějaký oblíbený místo? No, oblíbený to teda není, ale rozhodně se na to nezapomene. Mm-hmm. Já si teda už nespomenu, nevím, jak se jmenuje ten zámek. Vím, že to je někde mezi Havlíčkovým Brodem a Jihlavou. Ano. A já jsem tam chtěla pořádat festival. Jela jsem tam se svojí kolegyní, která mi to teda zakazovala, ale já jsem prostě tomhle beran, já říkám, že ne, tam to bude. Dveře se sami otevřely, za nima stál vlčák, úzkost, jo, šílená. Ty lidi tam, co tam jsou na tom zámku, byli celý takový divný. Mm-hmm. Úzký prostory, přišli jsme do určitého pokoje, kde stojel na šaty, který se sám od sebe hýbal. A vůbec ta kastelánka, nebo kdo to byl, prostě přišlo mi to úplně takový scestný, že nebyla z tohohle světa asi. Ano. A říkám, pozor, teďka něco jde a někdo jede. A jezdili tam takový ty vozíky pro invalidy. Ona se jenom ušklíbla, věděla vlastně, o co jde. Pak nám bylo řečeno, že dřív tam byla nemocnice pro choré za druhé světové války. Mm-hmm. Jo, takže na to nerada vzpomínám, protože tam bylo hodně utrpení a tohle vyčistit, to nebude na poprvé. Mm-hmm. Takže v podstatě veškeré ty nemocnice a takový ty polní lazarety, tam je ta špatná energie. A jak je to třeba v těch místech, kde je hodně pomníčků? Proč třeba na jednom místě jedeš hodně kilometrů, je jeden třeba, pak druhý po x kilometrech, a pak je místo, kde je třeba 5-10 pomníčků? Čím to je? To můžu zrovna specifikovat, že je to na dálnici D1 u tří křížů nebo u devíti křížů. Se to tam jmenuje, kde vlastně jsou nějaký i hromadný, vlastně tam byla svatba, tam se to vlastně, tam všichni zahynuli. Ano. Jsou to úseky, které jsou nebezpečné tím, že tam jsou i určitý zóny a časové smyčky. Mm-hmm. Jo? Tam se děje to, že vlastně ten průvod neustále chodí. A vlastně ty lidi, kteří jsou trošku na to náchylní, nebo ty to vidějí, tak se snaží přibrzdit, ale tam ta energie prostě z toho auta nebo s celým autem dostane do nějakého zkratu. A jak to třeba vnímáš, když ta duše odejde, má, jak jsi říkala, 2 dny na to, aby odešla tady z toho světa, rozloučila se všemi, a teď tady začne bloudit třeba v tom prostoru. Hmm. Tyhle ty duše, které bloudí, tak jsou především lidi, kteří si seberou svůj život sami. Mm-hmm. Z hlediska nějakého náboženství na to právo nemají, ale samozřejmě, že je to daný prostě osudem, tak si to vybrali. Mm-hmm. A když tohle udělají, tak jsou zase v nějaký ose a dělá se to pořád dokola a dokola. A lze jim nějak pomoci? Určitě, ale z hlediska náboženství je to neodpustitelný hřích. Tohle musí udělat opravdu rodina. Mm-hmm. A když ta rodina je k tomu svolná a jdou se mnou, ano, a pomodlí se mnou a propustí, odpustí, že tohle udělalo dítě, prostě matce nebo otci, tak jdou nahoru. A lze nějak vizualizovat třeba ten odchod nahoru? Jak to vypadá? Vím, že si to taky v jedné práci popisovala. Je to, jako kdyby vás pohltil točitý vír a ten tunel může mít určitý barvy, duhy. Někdy se to změní ve slunečnici, která vás táhne prostě nějakým tím prostorem a slyšíte nádherný zvonky. Ty duše tam jdou kolem vás. Pak je tam určitá křižovatka, kdy jedni jdou doleva, druhý doprava.
Před vámi se pak objeví člověk v takovém oparu a ten vám může říct, můžete jít ještě zpátky, ještě nemáte dokončený úkoly a vy půjdete doprava, protože jste připravený třeba i hned zase k odchodu a, a ty, co jdou vlevo, tak jdou se vlastně očistit, podívat se na svůj život a postupujou do takže dalšího kola. Takže je tam kola. Takový ten svatý Petr a ten říká, tak, ano, ty můžeš podstoupit tak, další zkoušky. Ale on může mít jakoukoliv podobu, jo. Může to být váš příbuzný, může to být opravdu Bůh, prostě to, co si vlastně představíte. A nebo vás tam čeká prostě někdo opravdu, kdo zemřel a ten vás vede jako průvodce. A jak to vypadá potom, když ještě ta karma není naplněná jako v tom životě? Vy si totiž, jo, ten klasický prostě nějaký film toho vašeho života, no, tak takovej ten očistec, i když je tady na zemi, ne tam nahoře, tak je to vnímaný tak, že se vžijete do pocitu těch lidí, kterým jste ublížil. To je možná horší než očistec. To musí být hrozný zjištění. No, to hodně bolí. A jak funguje ta školička taková ta, než ještě člověk jde vlastně sem zpátky na zem podstoupit další zkoušky, tak jak si to můžeme představit? Školička. Když vlastně jdete, jste nahoře, tak odevzdáte v takové jeskyni svoje DNA a jdete se podívat teda na ten film a tak dále, pak se sejdete zase ty duše, řeknou si vlastně, co nesplnili, co splnili. Nakonec to dopadne tak, že jdete zase se všema těma, ano, stejnýma dušema, zase si prohodíte ty role a pak jdete zpátky do té jeskyně, vezme si to DNA zase zpátky do srdce, protože ty úkoly už tam jsou zaznamenány, ano, abyste si je zase neprožil znova. No, je to taková legrace tam nahoře, no, když si pak říkáte, jo, tak ty jsi byl moje první žena, moje druhá žena, tak teďka budu já, zase tvoje žena, ty budeš můj manžel. A platí to třeba pro omezenou skupinu duší, anebo je to volně takhle pro, nechci říct k promíchání, nebo, ale vždycky se říká, že je to pro určitý okruh lidí. Ty lidi, kterými který se znáte, potkáme v životě, tak s nima tak podstupujeme dál ty zkoušky. No určitě, určitě. No, přesně takhle to funguje. No a ty se, no, pardon. Jsem chtěla říct, ještě mě napadlo, že by lidi mohlo zajímat, obzvlášť matky, který vlastně podstupují ty věci ohledně potratu. Ano. A nebo samovolně potratí, tak ta dušička, aby se tím netrápili, protože ta duše, jí to stačilo. Takhle krátce být v těle maminky a aby to nebrali, i když jsem takže si tím prošla sama. Takže ta duše si šla pro tu zkušenost sem. Přesně tak, přesně tak. A samozřejmě, že je to věc i nějakých materiálních věcí, jako z hlediska degenerace a tak dále. Ale ta duše jednou se tam obtiskla, a ať si maminky nic nevyčítají, že to prostě je opravdu takhle daný, jim to stačilo. Teď mě napadla ještě jedna souvislost, o které jsem slyšel, v souvislosti třeba s tím, že někde byly velké bitvy a zemřelo tam spousta lidí a my jim stavíme pomníky. A říká se z hlediska se těch nelíbí, zkušeností, ale tak, že je to naprostá zbytečnost a že vyhazujeme prostředky nebo ty peníze za něco, co nemá vůbec žádný no, smysl. Jim se to vůbec nelíbí, tohle to. Z jakého důvodu? Oni svůj úkol prostě splnili. Ano. Tohle je prostě jenom pro nás takový, aby jsme se někde klaněli nebo tak, nebo zapalovali svíčky, když je to zbytečný, zkrátka tohleto. Nemělo by se to dělat. Třeba někde v zahraničí tohleto vůbec nedělají. Oni to spíš naopak oslavují, jenomže to my tam dojdeme až za pár let. To mám spojitost. Pamatuju, jsem byl malý kluk a zemřel můj děda. Tak tehdy se spíš slavilo. Jo, přitom, když někdo zemřel, ten odchod na druhý určitě břeh, tak se slavil. Dneska je to spíš taková trizna, všichni jo, jako brečí, oplakávají. Určitě, jako, že to je normální, že člověk jako si zaprečí, jo, ale nesmí to brečet moc, protože jednak pak z toho vzniknou nemoce. Ano. A za druhý, to je moje zkušenost, kdy tatínek mi přišel říct prostě, čím víc brečíš, tím víc mě to táhne dolů a já sem nechci a mě to bolí.
a jestli nepřestaneš, tak já tě potáhnu nahoru. Mm-hmm. To je taková všeobecně známá zkušenost, ano. Že vlastně toho, tu duši sem připoutáme a stahujeme dolů tím. Nemáme to dělat. A v podstatě litujeme jenom sami sebe. No, jsme sobci. Mm-hmm. V podstatě jsme sobecký. Nechceme toho člověka pustit, protože nám patřil. Mm-hmm. Jo, ale nám nepatří. Dobře, Evi. Opusťme astrální svět a vraťme se sem na zemi. Ty se vedle toho odvádění duší věnuješ tedy ještě kartám, kivadlu. Zajímavé, to je automatický písmo, jo? Nebo automatická kresba, kdy vlastně zase z toho astrálu ti chodí nějaké informace, opět jsem si to vyzkoušel. Jak vůbec vnímáš tyhle informace? No, jak vnímám? Když to, já to beru jakoby pocitově, že když tomu člověku vždycky, když přijde jakoby na terapii, tak já jim udělám tenhle ten vzkaz. A většinou to je vlastně od toho člověka, který zemřel. Ale stane se, že ten vzkaz je samozřejmě i od jeho anděla. Mm-hmm. Jo, a většinou je to tak, že to ty lidi prostě pohladí a mají to v ruce a můžou se vyrovnat třeba i s tím odchodem toho člověka. Párkrát se mi stalo, že automaticky jsem tam udělala křížek. Ano. A ten člověk mi řekl, ale... Mám příklad třeba, maminka ještě žije. Člověk se zarazí, protože ví, že ta maminka je vlastně už ten anděl. Jenom zůstává ještě třeba v těle pár měsíců. Mm-hmm. Takže i z tohohle hlediska. No. A ty to děláš jak písmem, tak jsem si všiml, že třeba z hořící svíčky přenášíš vzkaz na papír. To lidi baví, no, tohleto. Co to znamená, ty ornamenty? Nebo? Tomu říkám rentgen, že jim udělám rentgen. Ano. Takže dám tam svůj jakoby otisk té ruky, naleju tam ten vosk, přikryju to svou dlaní a z 99% se tam dělají děti. Takže většinou ta žena vždycky tak do půl roku otěhotní. No. Mm-hmm. Asi z toho důvodu, že děti už mít nemohu, tak ten Bůh to takhle chce, abych ty děti dávala dál, no. Mm-hmm. No a to možná tady bychom mohli už odbočit k tomu, čemu jsi se začala věnovat v poslední době. To je diagnostika, zdravotní záležitosti a žene tě to zase někam jinam a máš takový svůj cíl v životě. Proč vlastně jsi se vrhla na to zdraví? Nebo možná jsem to řekl špatně. Co tě tam přivedlo? No. Protože jednak babička byla kartářka, takže ty karty tam jsou a vždycky budou. Mm-hmm. Ale byl léčitel a já se cítím víc jako léčitelka duší, než vysloveně kartářka, ale já to mám takhle propojený. Takže já to mám tak, že prostě cítím, že skrze mé ruce těm lidem pomáhám, jsou výsledky, chci mít svůj alternativní kliniku, nezavrhuji vůbec zdravotnictví, absolutně ne. Já si spíš myslím, že ať je to alternativní medicína, východní, čínská, západní, tady jde o toho pacienta a ne sám o sebe. A jak vidíš třeba tu spolupráci klasické medicíny a alternativní, která zatím u nás v Čechách není vůbec nějak dvakrát rozvinutá, zatímco třeba v některých jiných zemích ten klasický lékař má svého léčitele nebo určitě terapeuta, s kterým se radí. Tak by to mělo být, tak je to v pořádku. Tady v České republice, ač to tak v uvozovkách není, tak to stejně přesně tak je. A co si budeme povídat, každému, komu teče do bod, tak stejně, když ta západní medicína nepomůže, tak jde k léčiteli, ale je to jenom o tom, aby se nastartovala jejich víra a hlavně, aby došlo k pochopení, proč zrovna ta nemoc ho takhle jakoby sekla. Mm-hmm. A když tomu člověku vysvětlíme, proč to tak je, tak on si pak pomůže sám. Mm-hmm. A já jsem měl i na mysli samotné lékaře, nebo třeba psychologi, no protože vím ze své praxe novinářské, že ke spoustě tvým kolegům, kartářům chodí nakonec i ti psychiatři, ano, i ti lékaři, ano. A kolikrát už jsou tak zdrchmaný prostě a nervy mají taky napnutý jak na špagátku, tak jestli chodí. Se třeba tobě tohle to stává? Taky chodí převážně zdravotní sestry a doktoři. Můžu říct, že mám pozitivní, jenom pozitivní náhledy, kdy ten doktor
Já mu říkám hnedka, já neberu vám to, co je vaše, protože to neumím. Mm-hmm. A on zase říká, že zase neumí tohleto, takže ta spolupráce tam je a to mě moc těší. Jo, že opravdu jde spíš o toho pacienta. No, někdy tak, ano. Tak by ale... to mělo být, tak by to mělo být, pokud mělo, tam nemají ano. to ego. Je tam ego a samozřejmě v tom jsou i finance a ta určitě, hmota. Určitě, jo, ten kdy... biznis tam je. No. A ty jsi sama začala studovat homeopatii, už nějaký pátek se tomu věnuješ a právě třeba ta homeopatie se stala takovým jablkem sváru v nedávné době, kdy vlastně naše vláda nebo představitelé vlády a zákonodárců se snaží vlastně tu homeopatii vytěsnit z té alternativy a dát ji nebo svěřit ji pod křídla farmaceutické lobby, jo, když to takhle řeknu. Farmaceutický průmysl. Ano. A i těm lékařům, kteří s tím nemají prakticky žádné zkušenosti. Protože zjistili, že ten biznis tam je obrovský a že ať tak nebo tak, tak ty lidi ty homeopatika prostě berou, i když mají třeba nějakou jinou léčbu. A aby jim něco neuniklo, no. A zvlášť v zahraničí, až na to tady ty naši lidi přijdou, tak běžně to vlastně proplácí pojišťovny. Mm-hmm. Jo. Já vím, že ty lítáš do Velké Británie, do Londýna konkrétně. Ano. Tak jaký třeba tam mají zkušenosti? No, je to úplně normální. Tam dokonce jsou i homeopatické nemocnice. Mm-hmm. A běžně se tam lidi můžou podívat a sami si ty homeopatika vytvořit. Mm-hmm. Jo, tam se vůbec tomuhle ničemu nebrání, takže vy tam přijdete, vezmete si bylinky, sami si je vyťukáte prostě a můžete je použít a prostě to tam funguje takhle. Navíc jejich zdravotnictví je na špatné úrovni a spíše tam vedou tyhle ty alternativní věci. Já jsem nedávno dával do našeho časopisu takový zajímavý materiál o princi Charlesovi, který se o tyhle věci dohloubky zajímá. A celá on rodina navrhoval, bere homeopatie. A on navrhoval v podstatě tomu jejich parlamentu, nebo sněmovně lordu, nebo jak se to tam jmenuje, aby se dal větší prostor alternativní léčbě, že zaprvé má lepší výsledky než klasická medicína a je mnohonásobně levnější. No určitě, tak už jenom z toho důvodu, že zamezí operacím. A u nás máme nějaký třeba takový příklad, kde to funguje? No, tak tady by se asi těžko hledalo. Asi jich bude jak šafrán. I když v Hradci Králové tam teďka vyrostla alternativní klinika nebo v Lázních Bohdaneč, akorát se tomu nemůže říkat alternativní klinika, ale wellness centrum. A není to hloupý, když maskujeme to vlastně něco, co má úplně jiný význam? To je hodně hloupý na to, že jsme demokratický český, stát. Jo, že prostě vlk se nažrala, koza zůstala celá. Ale neznám nikoho ani z vlády, kdo by nenavštívil léčitele. Ano, také znám i poslance, kteří chodí na karty. Ale myslím si, že nám Čechům, ať si vymyslí, jaký chtějí zákony, nikdo bylinky nezakáže. Mm-hmm. A jak se na to dívají ty dušičky nahoře? Že se takhle chováme takhle? To dostaneme pěkně přes prsty. My dostaneme nebo? No, já si myslím, že dostaneme všichni. Mm-hmm. Jo, protože jedni se bojí něco říct a ten strach, i když jsme chytrý lidi, tam pořád prostě i po těch 20 letech je. Mm-hmm. A čeho se bojí? Kde o ně samé? No, to sice jde. Kde o naše zdraví? To sice jde, ale pořád jsou tady dlouhý prsty. Mm-hmm. No a dá se přes ty prsty plácnout nějak? Jo, dá, účinně. Když nás bude víc jako my. No a máš, ty už děláš leta svoji praxi, jaký máš třeba dojem z toho, je nás víc, nebo je to pořád takový lavírování? Je a tenhle ten rok bude opravdu zlomovej, kdy na přelomu září a října se více jakoby projeví ta naše konečně nějaká česká, jakoby, jak bych to řekla, možná třeba ta slovanská věc. Taková zdravý selský rozum. No přesně tak. Že to je rozum do hrsti a začneme něco dělat. A bude defenestrace. Defenestrace?
To znamená, no, že budeme zase házet končely z okna? No, možná. A co tě k tomu vede? K čemu? K té defenestraci? No, nebo k tomu zjištění, nebo jsi to viděla? Myslím, že už toho mají lidi dost. Že už toho mají opravdu dost, mm-hmm, protože to, co se děje tady, ať je to z hlediska zdravotnictví, ano, nebo školství, prostě vždyť se nám každý směje. Všichni se nám smějou. Když půjdete kamkoliv, si přečtete noviny, tak je to k smíchu. A co máme dělat pro tu nápravu? Myslím, aby se lidi konečně podívali do svého srdce, mm-hmm, aby se podívali na to, co jsme si tady prožili, a aby jsme konečně usoudili v náš ten zdravý rozum a vůbec prostě se přestali bát a přestali se mluvit, jako bát mluvit nahlas. Vždyť tady jde přece taky o naše další generace. Mm-hmm. Spousta lidí je spoutaná strachem z materiálního dostatku, mm-hmm, a nedostatku. Mm-hmm. To je možná taky jeden z hlavních důvodů toho, proč mlčí. O tom, to se ani nemusí bát mlčet. Ne? No to ani ne, to ani za to nestojí. Ale to bychom byli trošku někde jinde u těch výplat. Dobře. No a co plánuješ dál? Pověz nám. Co plánuju dál? Tak teďka mám holčičku malou, 9měsíční, takže ta mě trošku přibrzdila, ale ono to je dobře, protože to bych se člověk opravdu asi zbláznil za chvíli sám. Ale Myslíš, že je hodně práce s lidmi? Je hodně práce, je moc práce a lidi musí víc čekat. Ale to se nedá nic dělat, teď je rodina, mm-hmm, na prvním místě, ale nikdy jsem nepřestala pracovat a nepřestanu, akorát tam musím dát ten řád konečně. Ano. A mým cílem je opravdu mít alternativní centrum, psychosomatické věci, to znamená, aby ten člověk přišel, protože neví, co ten lékař, mm-hmm, napsal do papíru, tam může napsat, co chce. A aby jsme jim vysvětlili ty slova, které tam vlastně jsou. Takže to bych určitě chtěla. A chtěla bych dokončit určitý věci jako z hlediska kineziologie a udělat si zdravotní kurz maséra. Mm-hmm. Že tohle všechno plánu. Tak toho není málo. A já teď propojím to zdravotnictví zase s těma dušičkama. Jo. Taky se říká, že občas máme někdy na sebe nalepený černý duše, hmm, a to se taky projevuje na zdravotním stavu, jestli se nemýlím. No určitě, protože když dělám třeba automatickou kresbu, anebo stačí se podívat na člověka, do té jeho aury, hmm, tak nejenom ty hnědý a černý body jsou známky jakoby nemoci, ale jsou to vlastně i duše, kteří jsou na nás nalepený. Jsou to takový upíři, který nám sejou opravdu, jak se říká, tu krev. Mm-hmm. No, chce to opravdu dělat nějakou ochranu nebo přijmout a odstranit úplně ty lidi od sebe. Mm-hmm. A není to třeba taky tím, že si připouštíme někdy zbytečné starosti a tu energii vysáváme sami ze sebe? Taky určitě, taky to je vlastně takový ta sebedestrukce. Tak jo? Co s tím? Že se budeme hodně smát. To je zdraví, to je přece nejlepší lékař, je smích. Dobře. No tak, vidíš, to mě ani nenapadlo, jak no, je to jednoduchý. Jako Burian, že se smál. No. Smát se sám sobě, to dokáže málo kdo. Mm-hmm. A ty se třeba zasměješ sama sobě? No jasně, někdy? Já se směju pořád. A co třeba klienti, jak na to reagují? Sice koukají, pak se začnou smát taky. Protože je to jednoduchý. Aha. A vzpomeneš si třeba z poslední doby na nějaký případ takový, který byl složitý a nebo něčím hodně zajímavý a sama se z něj nějak poučila? Měla jsem případ holčičky. Teďka se mě úplně, je mi docela špatně, když si na to vzpomenu, mm-hmm, který bylo 5 let a maminka s ní přišla z toho důvodu, že její vlastní otec jí znásilňoval, mm-hmm, a ta maminka o tom věděla. Jenomže ta matka vlastně samozřejmě si dávala ty hodně velké pocity viny, ano, ale ona byla vlastně oběť taky. Ten její manžel byl jakoby u policie, mm-hmm, velice důležitý člověk a ona se ho strašně moc bála. Mm-hmm. A tohle to už opravdu není sranda a i kdybych té holčice prostě pomáhla do nekonečna,
tak to není o mně, tohle se musí prostě nahlásit, tyhle ty věci. A maminka to nechtěla samozřejmě. Ale udělali jsme to prostě tak, že není zbytí. Tady jde o zdraví vlastně dítěte a samozřejmě i její. Takže dneska už je to skoro roka půl, kdy maminka má nový život, a kdy se o ní postarali vlastně sociální pracovnice. A ta holčička je zdravá, v pořádku, ale stejně si myslím, že až bude veliká, tak bude potřebovat další nějaký terapie. Teď na to zapomene, teď je malá, ale pak až bude mít nějaké svoje vztahy, tak se jí to jako rychle rozpomene. No. To je mi smutnost těchhle z těch věcí teda. A já teď odbočím. No. Ty máš takový třetí jméno Večernice. No. A vím, že občas chodíš na těch festivalech s takovou hezkou korunkou, jak my z České republiky. Tak jak tě tohle napadlo, tohle spojení? Ne, vůbec, tyjo. Večernice, no. Já miluju hvězdy. Mm-hmm. Vždycky jsem se ráda dívala na vesmír a na tyhle ty. A možná i z toho, jak, když jsem byla malá, tak jsem pořád chtěla být ta princezna, no, ta Večernice. Možná, že to je i z minulých životů, kdy jsem byla královna, princezna. A jsem dřív nechodila v šatech, no tak prostě aspoň na těch festivalech musím být za princeznu. A teď, když se díváš na ty hvězdy, já vím o tom, že spíš pod střešním prostě, oknem a díváš se na to nebe a máš určitý i nějaký zážitky to, osobní jo, to mám. Z toho, že jsi něco viděla třeba na ty obloze. To jako, no nejenom na obloze, to jsem se zbudila v noci. Takže to je ten případ, kdy jsi přijela a pustila si mi to na mobilu? No, to jo, teda. Tam se nedá snad ani popsat. Šramocení, jo. A dobrý, já jsem to nechala být a usla jsem. A ráno mám u postele mobil, tak jsem se podívala, že jo, a tam nahraný nějaký video. Říkám, sama jsem se nenahrávala, že jo. Tak jsem se na to podívala, jako kdybyste měli v žaludku nějakýho brouka, mě to tak připadalo. A ono to šramotilo, prostě jako když to něco jedlo. Byla tam obrys hlavy, zuby, jo. No a byla to návštěva vesmíru. Byl to šedivák, ale ještě malinký, takovej docela nepatrnej. Já jsem si přála teda vždycky. Je zvláštní, že já co si přeju, no i když i ostatní, když si to budete opravdu přát, ale musíte říct taky, jakým způsobem, jinak se to splní úplně jinak. No, tak mě navštívilo to, co jsem si vždycky přála, no. Ale asi, abych se nevyděsila, tak se mi to nahrálo na mobil. Takže z tvého pohledu mimozemštění existují? Stoprocentně. Nemám vůbec pochyb. A co na to říkají ty naše duše? Ty naše duše? Jsou tam, no. Tak teď momentálně tleskají. Jo, jsou všichni propojení. Všichni, já bych to řekla tak, že tady kolem nás, ano, kde je taková ta mlha nebo jo, nějaká ta stěna, ani nemusí být, protože všichni tady kolem nás jsou entity. Mm-hmm. Jo, všichni prostě, všichni se třeba tomu divějí, ale všichni to vědí. Jsou tady jak mimozemšťani, jsou tady skříci, jsou tady víly, jsou tady anděle, je tady úplně všechno. Mm-hmm. A to jsou paralelní světy, do kterých my třeba obyčejní smrtelníci nevidíme a někdo, kdo je citlivější, také vnímáme na sebe. Já si myslím, že i v úzovkách obyčejní smrtelníci každý má zkušenost. Mm-hmm. Jenom se oni bojí mluvit, aby ho nezavřeli. Do svěrací kazajky. Tak, správně. Tak. Dobře, Evi, my jsme si řekli, jaký máš budoucí plány, že se tady budeš ubírat spíše teďka k té alternativní medicíně, ale i vedle toho se věnuješ odvádění duší a, a komunikací s nimi. Tak jak je potřeba. Jak to vidíš do budoucna, tu svoji práci, to svoje poslání, povolání? No, nikdy nemůžu přestat a nikdy nepřestanu, protože jsem dala slib. A jestli to mám říct na plnou pusu, tak když jsem byla v Motole, když jsem si prošla rakovinou, tak jsem dala ten slib, že si s ničím už hrát nebudu. Že vždycky tady budu pro ty lidi. Akorát, že teď to má být trošku jinak, že musím samozřejmě taky být v pořádku já, energicky, abych mohla zase pomáhat těm druhým, takže proto
teď s tím řádem, který tam budu dávat. Já jsem prostě slíbila za svůj život, že těm lidem pomáhat budu. Takže abych mohla žít, tak musím pracovat. A jak mají pracovat ti naši spoluobčané na tom, aby jsme byli spokojenější v tom prostředí, v kterém žijeme? Vždycky by měli tu situaci přijmout, s ničím nebojovat, protože když někdo bojuje, tak ten druhý logicky vystaví ten boj taky. Takže přijmout, zastavit se, zasmát se a ta energie se pak neseká a ten život plyne trošku jemnějším tónem. A co na to ty naše dušičky říkají teďka? Ty naše dušičky. Teďka jestli jde o ty naše dušičky, ano. Nebo tam nahoře, tak o ty tam dušičky. Nahoře. Ty naši kamarádi, co už nás opustili. Ty nám tleskají, protože konečně se něco pochopilo a už se nemusíme vracet a propadat tady ve škole, ale můžeme konečně jít zase vejš o stupínek. Dobře. Evi, já ti děkuju za návštěvu i za ty rady, které jsi nám dala a věřím, že budeš přinášet další hezký zprávy těch našich kamarádů tam nahoře a že na nás koukají a že z nás budou mít radost. Já taky děkuju. Díky, mějte se hezky. Hezky.